Naším dnešním hostem je hostem kauzy na Rádia Impuls vicepremiér, ministr financí Andrej Babiš. Pane vicepremiére, přeju vám pěkný podvečer. Jo, dobrý podvečer. Prozraďte, máte spacák? Spacák nemám teda. Kdy jste naposledy spal ve spacáku? No, to už bylo strašně dávno, to si už ani nepamatuju. Já se na to ptám z toho důvodu, že se blíží za 14 dní ta celkem osudová schůze sněmovny ohledně elektronické evidence tržeb. Opozice slibuje velké obstrukce, velké zdržování. Jestli jste připraven tam nocovat tady kousek od nás ve sněmovní ulici? Ne, tak určitě, tak já si ten spacák zakoupím a někdy si tam lehnu, tak s tím jako nemám problém. Já myslím, že ta poslední vláda před prázdninami jsme jednali 16 hodin a potom jsme měli tiskovku v 1:30 ráno, takže myslím si, že nemám s tím problém. Čekáte přece nějaké problémy v tom projednávání? Opozice slibuje lecos? Ne, tak určitě, tak já samozřejmě v té sněmovně jsem amatér, já ty procesy moc neovládám, vůbec tomu nerozumím, proč máme jeden z nejsložitějších legislativních procesů vlastně v Evropě, když mluvím s kolegy, ministry financí jiných členských zemí, dokonce někteří čtou ten rozpočet jenom jednou, u nás se všechno čte třikrát, takže ten proces je strašně zdlouhavý a samozřejmě často ta práce ve sněmovně je velice neefektivní. Ty poslanci, kteří asi mají malý mediální prostor, tak to využívají, aby se tam prezentovali a víceméně jde o to, aby se tam producírovali někteří. Já nechápu ty obstrukce, protože rozumím tomu, že ODS a Kalousek vždycky podporovali podvodníky a tomu jako rozumím, ale já myslím, že každý občan naší země ví, že se tady krátí tržby, že když někdo nezaplatí DPH, potom neodvádí sociální a zdravotní a potom dokonce jeho zaměstnanci berou podporu nezaměstnanosti, tak nás všechny okrádá čtyřikrát. Jsou to naše společné peníze, které potřebujeme na důchody, na platy učitelů, lékařů, na stavbu dálnic a je to škoda. Navíc si myslím, že ta elektronická evidence tržeb byla spolitizována, že to nemá až takový dopad na ten rozpočet, jak například kontrolní hlášení a náš boj proti DPH. A je to hlavně narovnání podmínek, protože tady je plno živnostníků a podnikatelů, kteří podnikají poctivě. No a samozřejmě ty, kteří neplatí daně, tak jim dělají nekalou konkurenci a jde o to, aby skutečně se tady narovnaly ty podmínky a aby ty, kteří podvádějí, aby s tím skončili. Má koalice připravenou nějakou protizbraň na ty opoziční obstrukce? Dali jste opozici celkem jasné téma? Tak pan premiér si to vzal za úkol, on samozřejmě ve sněmovně působí dlouho, takže se v tom vyzná podstatně lépe než já. Takže mluvili jsme o tom, samozřejmě nebudu prozrazovat, co se uděje, jak budeme reagovat. Je to jen škoda a vůbec tomu jako nerozumím, protože je to v podstatě demagogie a všichni lidi u nás vědí, že se krátí tržby. V Chorvatsku ten projekt podpořilo 90% obyvatelstva, není to jenom o Chorvatsku. A hlavně tady stále se opakují ty lži, nejsou to registrační pokladny. Je to pokladna, kterou ty podnikatele mají, která se jenom elektronicky spojí s finanční správou. Není to nákladné, já si myslím, že ty mobilní operátory se vlastně poperou o to, aby dali dobré podmínky na ty aplikace, na ty služby, takže není to nákladné. My samozřejmě i návrh zákona, tam dáváme možnost si to odpočít z daní, takže je to poprvně vlastně od revoluce, kde přicházíme s nějakým zásadním opatřením proti krácení tržeb, které podle našich údajů tvoří až 40% šedé ekonomiky. V tom případě se musím zeptat na otázku, která mě vlastně trápí. Je to úplně jednoduché, jak donutíte, dejme tomu automechanika nebo kachlíčkáře, instalatéra, abych se s ním nedohodl, abychom to udělali načerno, bez účtu zkrátka. Jako je to teď častokrát? Ne, tak samozřejmě, tak určitě ten systém je nějaký, já neříkám, že se to nedá jako obejít, ale na to je tu finanční správa, aby to kontrolovala a
samozřejmě na to jsou tu i v tom zákoně dané sankce, že jsou tam nějaké pokuty, ale samozřejmě pokud to někdo bude pravidelně porušovat, tak to může rezultovat až do uzavření jako provozu. Ale hlavně lidi by měli vlastně ten náš zájem podporovat. Samozřejmě uvažujeme u ty účtenkové loterii taky. Na Tajvaně to funguje perfektně. Tam vlastně všichni občané Tajvanu jsou de facto, hlídají svoje peníze de facto, protože jsou to naše peníze. Přece my jsme Češi, ale... Prosím? My jsme Češi. No dobře, to nevadí. Jako já myslím, že musíme jako dělat osvětu a já jsem celkem optimistický a samozřejmě v médiích je různá kampaň, různé dezinformace. Je škoda, že vlastně takzvaná pravicová opozice, která nám navyšovala daně, je to jediná téma. Oni nemají žádný program, jenom program, všechno, co přinese Babiš, tak jsou proti a vlastně je to demagogie. A tyhle systémy zavedli v Belgii, zavádějí to v Rakousku, je to všude, je to jako normální. Naši občané chodí na dovolené do celé Evropy a vědí, jak je to v Itálii, vědí, jak je to v jiných krajinách a je přece normální, aby tu účtenku dostal ten zákazník, no a aby jsme platili daně, protože pokud platí jenom někteří daně a ty ostatní podvádějí, tak to není spravedlivé a ty, kteří platí, tak vlastně potom se dostanou do situace, že budou říkat, no proč jsem já ten blbec, který tady vlastně za ty ostatní vlastně platí daně. Ještě jedna věc je důležitá. Zaměstnanců se nikdo neptá, jestli chtějí platit daně nebo nechtějí. Každý měsíc zaměstnanec odvede daně. Bez pardonu. Nikdo se ho neptá. A je tady plno dalších podnikatelů a je tady nějaký segment, který to nedělá. Znovu opakuju, jde o narovnání těch podmínek. Posloucháte Kauzu dne dnes s vicepremiérem, ministrem financí Andrejem Babišem. Ještě před koncem bych se zeptal na vaše zkušenosti s úřady jako občana. My o tom dnes na Impulzu dost hovoříme i v tématu dne. Zapadá do té vlídnosti, která by se měla zlepšovat, i ten plán na zrušení těch 23 finančních poboček, finančních úřadů v těch malých obcích. Dneska jste se dohodli na určitém kompromisu se starosty. Ne, tak my jsme udělali dobrý kompromis, protože v celém rozsahu zachováme ty služby pro občany. To znamená, občané to nepoznají, protože jenom poznají rozdíl v tom, že ten finanční úřad bude sedět na obecním úřadu, takže vlastně ještě ušetří cestu, pokud tam budou vyřizovat na obou těch úřadech svoje záležitosti. No a samozřejmě generální ředitel finanční správy je placen za to, aby fungoval racionálně, takže pokud je tam nepořádek, sedíme v 11 cizích budovách, zase nějaké úřady sedí v budovách finanční správy, celkově v těch nemovitostech je ohrozný nepořádek a my to se snažíme do pořádku, ušetříme na tom 90 milionů. Má to efekty v koncentraci těch zaměstnanců finanční správy. Takže jsme našli kompromis, kde my ušetříme, budeme mít trošku vyšší náklady tím, že ty naši lidi tam budou poskytovat plnohodnotné služby, ale myslím si, že je to dobrý jako kompromis. A hlavně je důležité, že ta finanční správa konečně začíná fungovat. Včera jsme vlastně odhalili největší karuselový obchod v historii, kde jsme odhalili 120 bílých koní, který nás okradli o 4,5 miliardy korun. Takže já rozumím, že toto bylo spolitizováno, že chceme tady nějak racionalizovat tu finanční správu, ale škoda, že se tak málo mluví o tom, že ta finanční správa má skutečně výsledky a ono se to projevuje na výběru daní, který je podstatně lepší a proto ještě stále máme přebytkový rozpočet, když jsme vlastně 1. září. Úplně poslední otázka. Blíží se polovina vašeho volebního období. 2 roky to budou od voleb, 2 roky do dalších voleb. Už přemýšlíte o tom v roce 2017, o říjnu. Ptám se, jestli byste se nechtěl stát třeba premiérem, jestli máte tyto ambice. Ne, tak pro mě to prostředí je neuvěřitelné. A když jsem celý život žil někde v prostředí, kde slovo platí, kde to funguje na podání ruky a když se říká pravda, tak když se dostanete do prostředí, kde se říká něco navenek a potom dovnitř se dělá něco úplně jiného, tak s tím se jako těžko můžu smířit. Koaliční vládnutí je samozřejmě problém. Problém je taky, že ve vládě jsme teďka vlastně
největší strany jako konkurenční, takže je to složité. Já si myslím, že by měl být většinový systém, to znamená, měla by vládnout jedna strana, potom občané to spočítají a v příštích volbách se rozhodnou, jo? Protože samozřejmě naše hnutí z hlediska médií a PR, prezentace výsledků, jsme amatéři s těmi tradičními politickými stranami, no oni občas prodají to, co my jsme vymysleli, nebo i naší práci a samozřejmě, když něco uděláme špatně, zase na nás ukazují, takže v tomhle směru to naše hnutí musí lépe komunikovat a lépe asi vyjadrovat. I když já mám samozřejmě pocit, že ta politika je strašně povrchní. Ono vlastně ti média a politici si vystačí sami. Oni vlastně bohužel ty lidi ani nepotřebují, protože od rána do večera ty média něco chtějí, se ptají, ty politici se vyjadřují a potom brouzdají po těch sítích a dívají se, co ty novináři napsali. A já jsem člověk, který realizuje věci, a jsem člověk, který má za sebou něco konkrétního a mnoho z těch politiků tady mluví strašně dlouho a v životě nepostavil ani tu psí boudu. A ony premiérské ambice tedy? Možná byste dokázal víc než jako minister financí? Tak my samozřejmě, když jsme vyjednávali o vládě, tak jsme vůbec nevěděli, co se děje, protože ten výsledek vole bylo překvapení. Ale samozřejmě ta vláda by měla být řízena. Ona je těžko ji řídit, když samozřejmě, když je to spíš moderování než jako řízení. A některý ty ministři by skutečně potřebovali natvrdo řídit, aby zabrali, aby byli hospodárnější a transparentnější, ale rozumím tomu, že to koaliční vládnutí je také, jaké je. Pane ministře, děkuji za rozhovor. Mějte se dobře. Děkuji, nashledanou.